Jsme novou společností města Plzně oficiálně zahajující svou činnost k 1. září 2015. Čistá Plzeň není pouze o svozu komunálního odpadu, ale také o obecné péči o životní prostředí, přírodu a trvalé snaze zachovávat Plzeň jako co možná nejlepší místo pro život. Logo symbolizuje propojení člověka s cyklem recyklace. Za základního nositele vizuální identity Čisté Plzně byla pro svoji symbolickou rovinu vybrána zelená barva, obecně evokující přírodu, ekologii a trvale udržitelné principy. Značka Čistá Plzeň se může dle typu použití objevovat v několika barevných podobách. Společně se zahájením činnosti byl spuštěn i nový webový portál www.čistaplzeň.cz, který je přehledný, intuitivní a přístupný pro všechny uživatele osobních počítačů a mobilních zařízení. Svozové vozy jsou vlajkovou lodí a jedním z hlavních symbolů Čisté Plzně, které budou občané potkávat v ulicích města. Nejsou pouze naším pracovním prostředkem, ale především pojízdnou vizitkou společnosti v ulicích města. Proto se je budeme z hlediska čistoty snažit udržovat v co nejdokonalejším stavu, stejně jako ulice našeho města. Zaměstnance Čisté Plzně poznáte podle pracovních uniforem ve firemních barvách ozdobených symbolem společnosti. Nádoby určené k odkládání směsného odpadu z domácností nebo firem budou vždy označeny samolepkami ve tvaru bublin, které se stanou klíčovým nositelem našich sdělení. Jejich čistě zelené či metalické provedení vychází ze základní barevnosti. Naším posláním je provozování celoměstského systému nakládání s komunálním odpadem tak, aby se Plzeň stala co možná nejčistším místem a poskytovala příjemné prostředí pro život s maximálním ohledem na životní prostředí. Jsme Čistá Plzeň.